Tak zase po delší době ahoj, Bůh ti žehnej. dneska ti řeknu něco, co věřím, že tě pozbudí, že tě požehná. Chci prostě být upřímný hlavně a říkat věci tak, jak jsou, tak, jak Bůh je dělá a nějak je nezaobalovat, ale aby si znal Boha jako tátu, tak, jak Bůh se nám dává poznat jako táta a aby si mohl vědět to, že Bůh je reálný, že je skutečný a že prostě stojí za to s ním mít, stojí za to s ním kráčet. I přesto, že můžeš procházet něčím, co není jednoduchý, co je těžký, tak ty můžeš vědět to, že když chodíš s Bohem, Bůh je na tvojí straně, s tebou a nikdy tě neopustí. A stejně jako jsem říkal i v těch předchozích nahrávkách, těch svědectvích, v mém životě bylo spousta, byla spousta okamžiků, kdy jsem si myslel, že Bůh se mnou není a všechno vypadalo, jako kdyby Bůh se mnou ne nebyl a Bůh vždycky mi odpovídal a prostě vedl mě tak, abych já měl jistotu v tom, že i když procházíš nějakou těžkou okolností nebo něčím, co prostě vypadá, že Bůh tě v ten moment opustil, tak že Bůh je vždycky s tebou, aby si se o to mohl opřít, aby si mohl vědět to že Bůh je věrný a že není prostě takovým tím Bohem, který v nějaký kritický chvíli tě prostě opustí nebo tě prostě zanechá, ale i mě Bůh řekl, že On je tím, kdo mě nikdy nezanechá, kdo mě nikdy neopustí a věřím, že tu stejnou důvěru v Boha můžeš mít i ty a chci ti říct jednu věc, kterou Bůh udělal, když jsem byl na Tenerife, těch příběhů samozřejmě sebou bych mohl říkat spoustu, ale chci ti říct jednu nebo dvě konkrétní věci, které Bůh udělal, když jsem byl na Tenerife a týkalo se to toho, když Bůh mi říkal to, že mám začít mluvit o věcech, které mi ukazuje. A byla jednou taková situace, že já jsem byl doma na terase a mluvil jsem s Bohem a říkám Bohu, tati, víš co, všechny ty věci, které ty po mně chceš, jsou závislí na tobě, protože já jsem normální, obyčejný kluk, jsem tvým dítětem, mám autoritu, můžu chodit v tvoji moci, ale já potřebuju tvoji pomoc a všechny ty věci, které ty po mně chceš, to, že mě voláš k tomu, abych mluvil, že mě voláš k tomu, abych přiváděl lidi prostě do Božího království, tak v tom všem. Já jsem závislý na tobě a pamatuju si, že jsem prostě klečel a brečel jsem a říkal jsem Bohu, že všechny ty věci stojí na něm. A když jsem takhle prostě mluvil s Bohem na terase, tak potom asi za den nebo za dva dny jsme měli skupinku a byli jsme se modlit na Tenerife prostě v takový poušti nebo v takový prostě pustině, jak bych to řekl. A když jsme tam byli, tak tam byla jedna ségra, která o ničem nevěděla a když jsme se modlili, tak ona mi řekla, Bůh mi ukázal, že ty mu říkáš to, jak všechny ty věci jsou závislí na něm a Bůh mi řekl, abych ti vzkázala, že mu se to hodně líbí. Jemu se hodně líbí to, že ty si před ním jako dítě a že ty mu vyjadřuješ tu závislost na něm, že on je ten, který ty věci musí udělat a že on je ten, na kterým to všechno závisí. A ona mi řekla, Bohu se to obrovsky líbí a Bůh chce, aby ty si zůstal takhle závislý na Bůh svědomím toho, že prostě Bůh je ten, který ty věci dělá. A já vím samozřejmě, že Bůh chce, aby my jsme se dokázali postavit, aby jsme věděli, kým jsme, aby jsme prostě byli jistí v tom, že Bůh je s námi, protože my jsme boží armáda a Bůh chce, aby my jsme šli pevně s jistotou, protože když chodí s Bohem, tak ďábel může prostě přijít a říct ti, a jak víš, že Bůh je s tebou, jak víš to, že to, co jsi slyšel, ti řekl Bůh a tak dále, a tak dále. No a tak prostě ty musíš mít jistotu v tom, že Bůh je s tebou, kým jsi v Kristu a vykročit a jít jako Ježíšův učedník, být aktivní, prostě kázat evangelium, přivádět lidi do božího království, když je potřeba vyhánit démony, uzdravovat nemocný a tak dále. Protože to je to, k čemu nás Ježíš volá a k čemu volá všechny lidi, kteří jsou dneska v církvi, kteří třeba nejsou zvyklí takhle chodit, tak Bůh vlastně chce probudit lidi, kterým patří, aby takhle chodili. A právě ten způsob, kterým ďábel se to snaží zastavit, je ten, že on v lidech vyvolává nejistotu. A jsem to já, kdo to může dělat. A jsem to já, kdo může mluvit. A jsem to já. A tak dále. A vlastně on tě začne znejišťovat o tvé pozici v Bohu, o tom, k čemu tě Bůh volá a o tom, co můžeš v Kristu udělat. A ty potřebuješ mít jak závislost na Bohu, aby si byl vědomý, že Bůh je ten, který ty věci dělá. A zároveň potřebuješ vědět, kým ty jsi v Bohu a jaký vztah k tobě Bůh má. Protože je hodně lidí, kteří jsou prostě v Kristu a svou s Bohem několik let a pořád se ptají Boha, asi se mnou a miluješ mě a máš mě rád a neopustíš mě a pořád se optají na věci, který vlastně, když se podíváš do skutku, tak nebyly absolutně žádným tématem nebo otázkou pro Ježíšovi učeníky v té době, protože oni věděli, co pro ně Ježíš udělal, oni věděli, kým jsou a proto měli sílu a schopnost vykročit a udělat to, k čemu Ježíš volá. A vlastně ďábel se snaží držet tě v pozici, kdy ty pořád budeš řešit ty základní otázky, jestli Bůh tě má rád, jestli tebou je a tak dále. A tím tě vlastně zneutralizuje a udrží tě neaktivního jenom v církvi, kam budeš chodit do církve, aby si poslechl nějaký kázání a tím pádem On vlastně tě zneutralizuje a nejsi pro něj žádným nebezpečím. A co ti chci říct, je to, že když mě potom Bůh poslal do Čech, tak já jsem se modlil a trával jsem hodně času, tím, že jsem se modlil v jazycích. A říkal jsem bohu tati já tě prosím, aby si mě připravil, aby si mě připravil k tomu, abych mluvil to, co ty mi ukazuješ, protože i na ten se mi jednou stalo to, že když jsem byl na terase a mluvil jsem s Bohem, tak mi Bůh dal slovo a řekl mi, řekni, že církev jedná jako cirkus. A tohle je slovo, o kterém udělám zvláštní, zvlášť nahrávku ještě, ale chci ti vysvětlit tu pointu toho. Bůh ke mně promluvil a řekl mi, řekni, že církev je jako cirkus. A já jsem to tehdy nikomu neřekl, protože Bůh mi to řekl jenom do srdce a neřekl jsem to ani nahlas. A když uběhlo několik dní, tak jsme potom měli domácí skupinku a na té skupince je jeden bratr, který je prorok. A on měl na té domácí skupince slovo a potom se na mě podíval a já jsem vnímal to, že Bůh se mě dotýká, začal jsem brečet a on mi říká, proč si neřekl to, když ti Bůh řekl to, že církev je jako cirkus. A v ten moment, když to dořekl, tak já jsem vnímal tak silnou boží přítomnost, že jsem prostě spadl na zem, aniž by se mě kdokoliv dotkl a zůstal jsem ležet na zemi a brečel jsem, protože Bůh se mě dotýkal a mluvil ke mně. A ten prorok, ten brácha řekl, když Bůh tě povolal jako proroka, tak tvojí povinností je mluvit. A když Bůh ti něco říká, tak Bůh tě vysílá nejsi ty, kdo se vysílá sám a proto musíš mluvit to, co ti Bůh ukazuje. No a když mi tohle to řekl, já jsem potom vstal a pointa toho, proč to říkám, je ta, že důvod, proč já jsem to slovo neřekl, bylo to, že mnohdy jsem byl v nejistotě, kdo jsem já, abych ty věci, kterými Bůh ukazuje, říkal. A jakou já mám pozici, abych mluvil třeba k pastrům, který a jsou ve, prostě ve službě 40 let nebo k církvím, který jsou v této republice 100 let. A teď Ježíš k tobě přijde a řekne ti řekni, že církev jedná jako cirkus. A když Bůh ti něco říká, tak tvojí povinností je říct to. Protože v dnešním době a hodně lidí, který je povolaných přímo Bohem a znají pravdu od Boha a Bůh jim tu pravdu ukazuje. Tak nemluví a mlčí a tu pravdu se nechává pro sebe. Zatímco ty, kteří vlastně nechodí s Ježíšem a prosazují lži, anebo eventuálně jsou i napojení na jiný duchovní síly, než je ta boží, a jsou i v církvi, tak jsou neskutečně aktivní. A vlastně, když se podíváš na lidi, kteří jsou nějakým způsobem duchovně mimo, a nechodí s Ježíšem, tak jsou víc aktivnější než my, který jsme povolaný Ježíšem, než ty, který jsi povolaný Ježíšem a má šířit Boží království. A co ti vlastně na tom chci říct, je to, že když jsem potom přijel do Čech, tak Bůh mi říkal: Začni mluvit, začni nahrávat a mluv o tom, co ti ukazuju. A já jsem se modlil v jazycích a říkal jsem Bohu, tati, připrav mě na to, abych mohl mluvit. No a takhle uběhlo několik dní, několik týdnů a já jsem nemluvil. A neříkal jsem to, co mi Bůh ukazuje. A stalo se to, že když uběhlo těch několik týdnů, tak mi zavolal ten stejný bratr, který mi řekl, proč jsem neřekl to s tou, to s tou církví, že je jako cirkus, že jedná jako cirkus. A stalo se to, že mi zavolal a řekl mi, Bůh mi ukázal, že na něj voláš jako Mojžíš a že říkáš prostě připrav mě, protože nedokážu mluvit, protože ne, jako ne, nevím, jak ty věci budu říkat a tak dále. A Bůh mu odkryl vlastně to, co probíhalo několik těch týdnů. A já jsem se modlil v jazycích a on mi říká, Bůh ti říká, přestaň se modlit v jazycích, protože je čas, aby si začal mluvit. A potom dodal, protože ďábel má strach z toho, že řekneš a začneš říkat to, co ti Bůh ukazuje. A já ti chci říct jednu věc. Ten důvod, proč tě ďábel paralyzuje, je ten, že on má větší strach, než ty můžeš mít strach z toho mluvit, než mít strach z toho víc, než se modlit za nemocný. Ďábel úmyslně vlastně v tobě vytváří nejistotu, aby ty si nevyšel, protože z toho, že ty budeš aktivní, z toho, že ty budeš mluvit, že ty budeš kázat, že se budeš modlit za nemocný, že budeš vyhánět démony, on má ve skutečnosti větší strach, než to, že ty můžeš mít strach vlastně z toho vykročit. A to je to, vlastně z čeho, čeho ďábel se obává nejvíc. Z toho, že já a ty vykročíme, budeme mluvit a budeme jednat a budeme aktivní. A teď si představ, že ďábel má strach. On za sebe dělá, že ho nemá, že má všechno prostě, že má všechno, jak by se řeklo, na háku. A teď si představ, že on má strach z toho, že ty vyjdeš. A proto se snaží tě paralizovat a neutralizovat. A já ti na to chci říct jednu věc, že když jsem byl na ten rif, tak jsem Bohu řekl, já nedokážu, neumím a všechno to závisí na tobě, nevím jak budu mluvit a Bůh mi řekl, mně se to líbí, ale v moment, kdy jsem to Bohu říkal a říkal jsem, tady všechno závisí na tobě a musíš to udělat ty, protože já nevím, tak Bůh za mnou poslal tohle toho bráchu, toho Jesuse z Tenerife, aby mi řekl, nevolej na mě jako můj Ježíš. A potom mi řekl, přestaň se modlit v jazycích, protože je čas mluvit. A já jsem Bohu řekl, že chci vidět stejný velký věci, jako jsem viděl na Tenerife. A on ten brácha o tom nevěděl a řekl mi, Bůh ti vzkazuje, že uvidíš jeho slávu a uvidíš velký věci v moment, kdy začneš jednat. A já ti na tom chci říct to, že Jestli ty chceš vidět velký věc, chceš vidět to, že jíš s tebou a chceš vidět to, jak Bůh jedná, tak musíš vykročit. Musíš vykročit a vejít do toho, co víš, k čemu tě prostě Bůh povolal. A jestli vnímáš to, že Bůh tě povolal jako proroka, že máš mluvit, tak mluv. Jestli vnímáš to, že tě Bůh povolal jako evangelistu, aby si šel a prostě šel do ulic a kázal a modlil se za lidi a tak dále, tak to udělej. Protože to co bude vlastně nepřítel se snažit dělat, je to, že se bude snažit tě brzdit, bude se snažit tě blokovat nejistotou, tím jestli Bůh je s tebou a tak dále. A já ti chci říct to, že stejně jako mě Bůh řekl, přestaň se modlit v jazycích, ale vyjdi, vykroč, mluv, protože prostě Bůh je se mnou, tak ti chci říct to, že Bůh právě teď v tuhle chvíli je s tebou a že ta největší obava, tu největší obavu, kterou má temnota, je ta, že ty vykročíš. Není to ani to, že v neděli půjdeš do církve, není to ani to, že prostě chodíš do sboru, chodíš do církve, protože svým způsobem, když my jsme v církve a já nemám nic proti církve, jenom ti chci vysvětlit určitý princip, že když ty chodíš do církve, asi v církvi, kde se všichni sejdete společně, povzbudíte se navzájem, tak v podstatě, když Dějábel má křesťany na jednom místě, kde jsou, když jsou aktivní jenom na jednom místě, tak je to pro něj to nejvý, nejvýhodnější, co může být, protože on sám ví, že v moment, kdy ty křesťany opustí budovu té církve, už jsou neaktivní a nepředstavují pro něj žádný nebezpečí. Takže ti chci říct to, že každý z nás musí žít životem, kdy budeme vlastně nebezpečím pro temnotu, i když budeme mimo církev, když budeme mimo sbor, všude, kde jsme, všude, kam chodíme a chci ti prostě říct to, že Bůh je s tebou a že stejně jako Bůh řekl mě, že se nemám nechat zastavovat, tak stejně Bůh nechce, aby se zastavoval ty. Protože Bůh miluje a má rád to, když ty vyjadřuješ závislost na něm a když říkáš, že ty sám to nezvládneš. Ale když ti Bůh řekne, já jsem s tebou a ty mu řekneš, že to nezvládneš, tak už to nebere jako omluvu, protože Bůh ti řekl, že je s tebou a on ví, že ty věci závisí na něm. Takže na něm závisí to, prostě ta jeho část, ta jeho strana, to, že Bůh bude jednat, to, že Duch Svatý bude s tebou, to, že On bude tě doprovázet, ale na tobě, aby ty si udělal ten krok a vykročil si. A představ si to, jak velkou moc a sílu má to, co Bůh do tebe vložil, když ďábel z toho má strach a má z toho obavu. Takže tě chci prostě vyzvat k tomu, aby si byl jako Ježíšův učedník, aby si byl jako boží syn, jako boží dcera, aby si byl aktivní a aby si vešel do toho, k čemu tě Bůh volá. Protože je čas, Bůh mi řekl, když jsem byl na Tanerife, že chce, aby v České republice začalo probuzení, ale to probuzení začíná u mě a začíná u tebe. Mě Bůh povolal k tomu, že mám mluvit a mým úkolem je mluvit k boží církve, k lidem, kterým patří, aby byli připravení, vyzbrojení, aby byli prostě, aby dostali varování, aby dostali usměrnění a tak dále, tvým úkolem je zase něco jiného a každý z nás má určitou úlohu a já ti vyzývám k tomu, aby ty si do toho vešel, aby si byl aktivní a aby si se nenechal zastrašit ani náboženstvím, ani systémem, a ani tomu, když Ježíš ti něco řekne a prostě i kdyby církev se postavila proti tobě, tak na tom nezáleží, protože Ježíš je ten, kdo povolává, a Ježíš je ten, který se o tebe postará a on je ten, který se na tebe oslaví. Takže ať tě blokuje cokoliv, ať ti brání dělat to, k čemu ti Bůh povolal cokoliv, tak se tím nenech zastavit, nenech se tím zastrašit a jdi dopředu.